Poslední video z FIFA 23 je tady. Otevřu pár peků, postavím dva drafty a ukážu vám můj závěrečný tým. Pojďme na to. První pek, balíček 10 hráčů 85+. Pojďme se podívat, co z něho padne. Je tady Tocka, Anglie, SOZ, 94 rating, Akpom. A za ním se bude skrývat 91 Vigo Rokes, pak Casemiro, Miller, Thiago Silva, Brozovic, Martinez, Gerard Moreno, Pedri a pak duplikát Keylor Navas. Pojďme na další pack, je to opět 10x85+, a tady padne 92 Tela, Tocka. A kdo bude za ním? Bude tam Toc Ahmedovic, Arnold, Immobile, Guláši, Zíle, Šik, Foden, Ochoa a Tolisso, 92. Ten Ochoa měl 93, byly to shapeshifters karty. No a ještě druhej, 10x85+, kde opět padne Tocka. A bude to 92 Fofana a za ním budou hráči 91 Chiesa, 87 Miller, Lukaku, Kostič, Vardy, 94 Becker a 99 Futis Donnarumma, který je ještě na plnou souhru, takže 99, pak ještě dva duplikáti, Guláši a Immobile. Další 10x85+ pack, ve kterým padne jako první Tocka. Je to Němec, 96, Joshua Kimmich z Bayernu Mnichov. A kdo bude za ním? To je zajímavý pack. 94 Theo Hernandez, 92 Tonali, 92 Gabri Vega, 93 Vieira, Jordi Alba, Acuña. Oba dva mají 85 rating. A pak 93 Olivier Giroud a pak Zíle a Guláši duplikáti. Já tady beru formaci 4-1-2-1-2 a pojďme na to. Kapitáni jsou velice dobrý, je tady 95 Ronaldinho, ale je tady i 96 Eto'o, toho tady vemu, ale bohužel nám tam nesedí na pozici, žádná nějaká lepší formace tam bohužel nebyla. No a tady bude 89 Dalglish, Trophy Titans ikona. Jako další tady, už jsem chtěl říct, bude Forlán, ale samozřejmě tady bude 96 Footy Skin. Má plnou souhru, takže zatím máme 6 souhry z možných 6 a teď to bude 9 souhry z možných 9, protože je tady 95 Shapeshifters Icon Petit. Na SZ-kách už to žádná sláva nebude, ale je tady Ducouré. A to je premiér, takže aspoň nějakou maličkou souhru by dávat moh. Jako další je tady Bailey 94, toho tady nemůžu nechat, i když se nám tam nějak tak jako zatím nehodí do té souhry, tak se to časem třeba může zlepšit. Pak je tady zajímavý pick, jako další je tady Bellingham a toho tady já asi vemu, je to 97. Pravý Beci. Tady bude Zanetti, je tady Fernando Hierro, ale já tady beru Zanettiho, je to 93. Tady je Ferdinand, nebo Dembele, nebo po případě Carvajalo, ale já tady vemu Ferdinanda. Na stopera jsem vzal Kohlera a na levýho beka 95 Capdeviu. Jako brankáře tady vemu 85 Ramsdalea a pojďme na brankáře náhradního. Kde padne 92 Koble, zkusím ho tam dát, souhru přidá, takže to je velice, velice dobrý tah. Zatím 93 rating a myslím, že 26 souhra. Tady už jsem chtěl říct, že to nic moc, ale zachránil to tady 96 Fred. Bellingham tam má plnou souhru, takže já ho tady dám místo Ducourého
A už je to 29 souhra. Tady beru 97 Tots Haalanda. Jako dalšího tady beru Xaviho Simonce 93 Totsku. Nakonec je z tohohle draftu 30 souhra a 94 rating. To znamená v celku 124. Postavím ještě druhý draft. Vybral jsem formaci 4-3-3 bez hrotu. A tady beru 94 Ronaldinha. Na SUčko bude Eusebio, PKčko, tady vemu Messiho, ještě PSG, EZko, tak tohle už je o něco lepší výběr, 97 Florenzi, ještě s plnou souhrou. Pojďme na prvního stopera, kde padne 91 Koulibaly, na druhém stoperu vemu 95 Futis, Diego Carlose. Na pravém beku bude 96 Carvajal, ještě je tady 94 Rusilon, ale já tady vemu Carvajala. No a brankář bude 85 Ramsdale. No a pojďme ještě na náhradního golmana. Kde padne 97 Alisson, ještě tam byl 94 Ter Stegen, ale více tam hodí. Alisson sice ubere jednu souhru, ale je to 98. No a pojďme na rezervy. Jako první rezerva tady bude největší rating Cody Gakpo. Další hráč bude tady chulit. Zkusím ho tam dát, jestli tam nepřidá nějakou souhru. Ne, nepřidá ani neubere. Takže tam zatím necháme toho Eusebia. Tady vemu Hakimiho. Je tam Mbappé, ale já tady vemu Hakimiho. A dám ho tady místo toho 96 Carvajala, protože tam má link s Messim. A pojďme dál, tady padne nakonec 93 Lam. A toho tam můžu dát, přidá nám jednu souhru. Tady beru 97 Ginolu, bohužel se tam nehodí do souhry. Jako další výběr je tady buď 97 Al-Owairan, anebo 96 Jadon Sancho, ale já tady vemu radši Al-Owairana a ten by nám tam určitě měl přidat souhru, je to tak, 29 souhra. Jako dalšího jsem vybral Casemira, ten se na to SDZ neskutečně hodí, přidal 3 souhry a tak už máme 32 souhru. Jako další je tady 95 Bellingham, ale je tady i 96 Memphis Depay. Dámy a páni, 94 rating a 32 souhra. Chybí jedna souhra a tu tam může přidat trenér, který tady padne. Tenhle ten souhru nepřidává. Ale je tady Gerard, který tu souhru přidává. A tak je z toho 33 souhra, 94 rating. Dohromady je to 127. Takhle vypadá můj závěrečný tým ve FIFA 23. V brance je 99 Futis Donnarumma, na stoperech 93 Giroud Shapeshifters, na druhém stoperu je 94 Shapeshifters Becker, na pravém beku je Icon Trophy Titans Lam 92, na levém beku je Tots Theo Hernandez, na SDZku je 97 Futis Yaya Touré, na SZku je 92 Tots Tonali, a na druhém SZ-ku Icon Trophy Titans Vieira 93, na LK-čku je Insigne Futis, na hrotu je Al-Owairan Futis a na pravém křídle je Petit Shapeshifters Icon. A na střídačce 96 Level Up Çalhanoğlu, 96 Tots Ruben Dias, 96 Tots Kimmich, 93 Tots Gabriel Martinelli, 93 Shapeshifters Icon Balak, 93 Shapeshifters Okocha a 93 Tots Balde. 33 souhra a 95 rating, takže dohromady je to 128. Tak jo, a jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zase čau.